Takže čau, zdravíme vás a dneska pro vás máme jedno překvapení. Matěj Ryšavý, ahoj. A Matěj je nový člen našeho Bodyflex Fitness týmu a budou se dít velké věci, takže dneska uvidíte Matějův trénink. Matěj vám něco o sobě řekne. Tak já se teďka chystám na trénink a udělám si tady předtréninkovku Kickers. Není to nic, co bych neměl vyzkoušenýho, já tenhle ten předtréninkáč znám. Sám jsem ho teďka jako používal i v přípravě před Evels, takže vím, co od něj očekávat, vím, kolik si toho dát už sám na sebe, takže to jsou takové věci, které si každý musí vyzkoušet sám, no. Takže vlastně v podstatě Bodyflex není pro mě nic neznámého. Kolik si dáváš odměrek? Já si dávám 2. Občas v té dietě, když už jsem byl fakt jako hodně unavený před tréninkem a tak jsem si k tomu dal ještě spalovač, Red Thermo. To mi vždycky jakoby k těm 2 odměrkám úplně pomohlo a ten trénink pak měl úplně jiný drive. Já si do toho ještě takhle dávám odměrku BCAček s glutaminem do té předtréninkovky a pak si vždycky jednu odměrku dávám ještě, když si ten předtréninkáč vypiju, tak si dávám ještě na trénink jednu odměrku a to popijím při tréninku. Tak. Moje nejoblíbenější příchutě kiwi. Mám vyzkoušený úplně všechny, abyste si nemysleli, že nemám vyzkoušený ty příchutě. Jako jsou všechny skvělý, ale já prostě miluju kiwi. A když se to kiwi jako smíchá s tím Kickersem, jo, který je trošku nakyslej, tak je to úplně luxusní a osvěžující ještě před tím tréninkem, takže bomba. Teď si ještě udělám plný shaker, odměrku BCAček s glutaminem a jdem na to. Poslední opakování jsou poloviční, protože Johnny Jackson taky jezdí poloviční. A jaký máme louny? Tady. To dělám tak, že vždycky v tom prvním cviku se mezi sériema ten sval protahuji. Ono pak do toho tréninku, když třeba jedeš 4 nebo 5 cviků, tak se tam drží daleko líp pumpa. Dostaneš tu fascii, viď, a pak má to kam jít ta krev. Přesně tak, no. Líp se tam ta krev drží. Ještě jednu sérku, tu dám schazovanou. Teď je ten trénink taková všeho chuť prostě, no. Teď to tělo po těch závodech reaguje úplně na všechno, tak spíš si to dělám tak, jak mě to baví. Takže teď mám 3 týdny po závodech
po EVOS vlastně. A teď se vlastně vždycky po těch závodech to tělo se dostává úplně nejlíp do anabolického stavu. Do toho, že prostě rostou ty svaly, v podstatě z mála jídla prostě, jo. Já jsem třeba 5 dní nejedl a v podstatě myslím si, že jsem nestratil ani gram svalu, jo. Akorát se mi to prostě, jakmile jsem začal jíst, tak se mi to dofouklo, dotáhlo pěkně a ty svaly jsou teďka hezky plný. A vzhledem k tomu, že chcem využít naplno tohleto období, a tak vlastně jsme se zaměřili na mý slabiny, což je šířka zad a šířka ramen. Takže vlastně teď jsme udělali takovou 4týdenní specializaci právě zaměřenou na ramena a na záda, jo. Hlavně teda na tu šířku. Takže teď dá se říct vlastně ramena a záda trénuju stylem, že tam mám jednotýdně těžký trénink, těžší váhy, prostě víc sérií a tak. Ale všechno je to vždycky s precizní technikou, na tom já si zakládám prostě v tom tréninku a vždycky ta váha je odpovídající té technice, no. Aby jsem tam prostě držel tu techniku samozřejmě s maximální váhou, co to jde. Takže mám tam vlastně i těžký a lehký trénink ramen během toho týdne. Pak tam mám dohromady prsa, ruce a jednou za 10 dní nohy. To je vlastně, mě nohy zaberou strašně moc z regenerace na úkor jiných svalů. A tak z tohohle důvodu jsme je dali jednou za 10 dní, aby vlastně ta regenerační kapacita nebyla zabíraná těma nohama, ale mohlo to tělo skvěle regenerovat a dodávat ty živiny potřebný pro růst právě těm slabinám, na který se teďka zaměřuju a který trénuju víc. Snažím se to dobrou technikou prostě odcvičit v plném rozsahu pohybu většinou a snažím se hodně procítit svaly, napumpovat to, nakrvit to teď to jde prostě. Jak je dost jídla už po těch závodech a to tělo už se tak nějak zpamatovalo, jak mě ty tréninky teďka dost baví a když si nám prostě pořádnou tréninkovku, což jsem si dneska dal, a to jídlo je prostě během toho dne srovnaný a je tam to, co má být, tak to napumpování je prostě úplně perfektní při tom tréninku a strašně mě to baví. A v jednu chvíli jsem už ani v jednom cviku nemohl dát ruce k sobě, jak jsem ty prsa měl nakrvený, to byl jako mazec. Já jsem víc spíš na ty kladkový, pákový věci, jo, takže i na ty stroje, ale já si myslím, že vždycky v tom tréninku by ten základní cvik více kloubový prostě vždycky měl být. A nohy tam furt jsou? Jo, takže vždycky se tam snažím dát na prsa tlaky nějaký, bench ten nejezdím, ten mi moc jako nevyhovuje, nejde. Takže vždycky si dám nějaký tlaky, nebo nějaký pakový stroj, jako třeba Hammer tady dneska. No a vždycky, ať tam je jeden ten základní cvik a pak už se snažím spíš izolovanější procítit ten sval, podtrhat ho zase prostě úplně pořádným protažením v tom cviku, je to v plném rozsahu.
Takže vlastně já jsem v loni měl soutěžní váhu 75 kg. Letos jsem teda měl soutěžní váhu, navážil jsem na prezentaci 86,9, abych byl přesnej. Takže v podstatě bezmála 12 kg jsem nabral za rok svalové hmoty. Myslím si, že to bylo úplně ve stejné jakoby formě. No, jak se mi to povedlo, no. Já jsem v podstatě od minulých závodů, já jsem byl hrozně zklamaný z toho, jak to dopadlo, jak jsem vypadal a prostě já jsem si hned po tom, co mě řekl, že nejdu do finále, jak jsem si prostě řekl, že příští rok prostě předvedu takový progres, že to nikdo nebude chápat. Což nevím, jestli se mi povedlo nebo nepovedlo, to tak posoudí i druhý. Já jsem s tím byl strašně spokojený, já jsem vlastně v podstatě od prvního dne té minulé soutěže celý ten rok dělal všechno pro to, aby jsem v ten den D vypadal co nejlíp, byl co nejsuší, největší a nejplnější. A hlavně, aby jsem sám ze sebe nebyl zklamaný, aby jsem byl sám ze sebe spokojený. A pak už to v podstatě není na mě. Já jsem prostě chtěl přijít co nejlepší a lepší než minulý rok. No. A opravdu každý jednotlivý den z celého toho roku jsem prostě dělal 100% pro to, abych byl co nejlepší další soutěž. A neuhnul jsem ani na minutu. Prostě já jsem tomu fakt dal všechno, co jsem mohl. No, dopadlo to tak, jak to dopadlo. Bylo 112 kg svalů. No. Takže konec. Jo, krásný trénink. Takovej nejenom procítělý, ale i správně agresivní a takovýhle tréninky mám rád, takhle by to mělo být. Super. Tak mám po tréninku vždycky jediný, co si dávám akorát, nebo okamžitě po tréninku, je hydro vlastně. A pak až mě vždycky čeká jídlo, sacharidy, bílkovina. Takže dám si hydro, ještě jsem ho neměl, takže jdu na něj. Jsem na něj hrozně zvědavý a já vzhledem k tomu, že mám malinko horší trávení veškerých syrovátkových proteinů a jediný, co teda používám, tak jsou hydra, DH32. Moje trávení fakt jako pozná kvalitní hydro, jo, takže a to vám řeknu tak za 20 minut. To je 30 odměrka, že jo? No, takže já mám odměrku a půl, 45 gramů hydra vždycky po tréninku. Tak já myslím, že chuťově bude jako pecka. Já si jako ulítávám na těch příchutích, na těch takových hořkých ocasech, který mývají ty hydra. Tak jsem zvědavej na tenhle. A jinak jiný proteiny než čokoládový já nepiju, takže... No, myslím, že budeme kamarádi. Budem. Ty vole. Jo. Takže pohoda, jo. Ty vole. Dobrý. Proč to vždycky trvá tak krátkou dobu, ty vole, to pití toho hydra. Ty vole. Takže chuťově za mě spokojenost velká. No, na mý trávení jo, ale ono už, když to hydro vypiješ, jo, tak prostě to hydro do tebe prostě musí
vklouznout skoro jak voda, dá se říct, jo, prostě. A tohle to do mě vklouzlo úplně suprově, už i díky tu chuti. Takže za 20 minut vám řeknu, jestli to je OK nebo ne. To se pozná. U mě jo. Tak trénink dobrý. Pecka. Jdem se najíst teda. Pokecat pořádně. Yes. Protože my chceme strašně moc vědět, jaký má Matěj plány a co prostě v jeho životě se děje teďka, protože je strašně vyrost. Za rok přibral 12 kg, což je prostě, to je prasečina, to je strašný. Já vůbec nechápu, jak dokázal nabrat 12 kg svalů za rok. Takže to z něj chci dneska dostat, jako jo. Jo, takže si dáme něco dobrýho, Matěj má po závodech 3 týdny už, takže teďka už si občas taky asi dá něco, co by neměl normálně v dietě. Ale co, svůj sen si splnil, výsledek udělal, takže jdeme na to. Takže jízda smrti. Kaja už je v zimním režimu. Ty vole, nech mě. Nechci se mi česat. Mám podzimní krizi. Takže bodyflexovi jedou na žrádlo. Kaja zase nemá hadry bodyflex, že jo, to se na to sere. Já to seru, no. Nereprezentuje. Tak sorry, že nemám zimní bundu. Sorry, že nemám zimní bundu. Vypovíme smlouvu, Kaje. Vypovím, ty vole. Dostaneš padáka. Manželskou. Tak to nejde vypovědět. To je nejlepší whisky. Minule jsme byli si sednout, za mnou Jirka s Kájou přijeli a vždycky jsme si o něčem povídali a něco a teď se začali úplně manželsky hádat. A já jsem se tak začal vždycky červenat a nevěděl jsem jako co mám říkat. Matěj se tam krčil radši. To my furt děláme. My se nehádáme, to je vždycky úplně jenom moje samostatná konverzace, že jo. Jo. Abyste si nemysleli, že na těch videích to je hraný. Ne, fakt není. Tak jsme se přesunuli do restaurace. Kaja už si tady dává svoji polívku, vývar, kdyby náhodou. A takže, Matěj, co si teďka dáváš? Já jsem viděl, že jsi tady dal nějaký lektvary z kumavky. No. Co to tady budeš teďka dělat? Tak já vzhledem k tomu, že jsem jako po závodech a tak vždycky dělám po závodech takový, dá se říct detoxy úplně, jo. Ať se ledviny dají dokupy, játra se dají dokupy a veškerý procesy v tom těle, ať to zase všechno šlape tak, jak má, protože to tělo je strašně oslabený tím náročným režimem před závodama. Takže teď tady mám směs na ledviny, je to vlastně směs z pupenů různých bylinek, je to tam namíchaný v poměru, v kterém prostě oni to dělají a mně to hrozně sedí, já už to používám asi rok, tadyhle ty věci a nejenom po závodech, akorát po závodech dávám prostě něco jiného, jo, i třeba mají směsi na imunitu a tak. Já mám teďka na lymfu a ostropestřec na játra, trávicí směs, vzhledem k tomu, že mám slabý trávicí trakt, tak tohle to mě strašně pomáhá. Takže jsem na to zvyklý, no a v podstatě si to nosím furt u sebe. A dávám to vždycky před jídlem, některý se mi dává před jídlem, některý po jídle. Podle toho dávkování a hrozně mi to sedí. A já jsem na to ujetej celkově na tyhle ty bylinky a na tyhle ty zdravé věci, no. Jsem na to uchyl trošku. Takže tadyhle ty 3 dávám takhle před jídlem. Klasika, Kajen vždycky nasraná, když jdem na jídlo, vždycky spíčuje celé jídlo a nechutnají. Tak to ochutnej. Já to chutnat nechci prostě. Ta voda je slaná jak svině, tak ty nevíky jsou úplně ty vole. No tak prostě já takový shit nejím prostě, no. Tak ty to doděláš. Ne. Ne, chtěl jsem říct hlavně, nech mi tu polívku, já nechci polívku. Chtěl jsem říct vlastně, že jsme zjistili teďka, proč Matěj, nebo jakým způsobem Matěj přibral 12 kg za rok. Že on do sebe prostě rve takovýhle nějaký kapičky, bůh ví, co tam má. Kecá určitě. Ne, je to pecka, jako musím říct, že jako Matěj o tom přemýšlí. Jako tohle je ta nejdůležitější věc, proč jsem dneska tady.
abych podepsal smlouvu s Bodyflexem, kterou už teda mám jako prostudovanou a vím, co v ní je. Takže tohleto vnímám jako další velký krok v té mý sportovní kariéře. Děkuji Jiříku za tušku. A hrozně se těším jako teďka na to období, co přijde, protože si myslím, že to bude fajn, že to bude super a těším se na další jako progres s těma lidma. Je to tam, je to stvrzený. Sice ne krví, ale podpisem. To dneska stačí. Krví to stvrdíme až v dietě. Omlouvám se, nemyslete si o ní, že jsem nějaký feťák, ale... Trávící enzymy? Pangro! To víš, jo. Pro jistotu 2 tabletky. Já to červený maso strávím. Ten Matěj, ty vole, on sype jak kryko, ty vole, on furt do sebe rve nějaký prášky, tabletky, ty vole, kapičky. Co to je? Závidíš, veď? Jsi úplně z toho hotovej. Hrozný, ty vole. Tak dobrou. Děkuju, taky dobrou chuť. Tak já už jsem dojedl a teď tady mám ještě zase ty bylinky, teď to je trávicí směs, kterou dneska vím, že budu potřebovat, protože jsem si dal vepřovou panenku, teda krkovici, krkovici a jako a červený maso skoro jako vůbec nemůžu. Mletí trošinku a to si dám tak třeba jednou za měsíc. No a vepřový už jsem neměl asi 2 roky, takže jsem zvědavý, co to jako udělá, no. Takže to máme k dnešnímu videu, jsme strašně rádi, že jsme získali Matějovu důvěru, doufám, že je tomu i naopak. A jak jste slyšeli, prostě ty jeho výsledky a to jeho smýšlení, to je prostě obdivuhodný a takovýhle člověk mě osobně dokáže strašně moc inspirovat a přinutí mě přemýšlet ještě trošku hloubš, než o některých věcích přemýšlím, a to je přesně to, co potřebuji. My se zkrátka prostě chceme obklopovat pozitivníma lidma, kteří nám něco přinesou, a Matěj zrovna tady ten člověk je nejenom v našem biznise. Samozřejmě s Matějem jsme teďka podepsali smlouvu o sponsoringu, takže samozřejmě jako pro nás je to určitým jako smyslu biznis, ale hlavně prostě my chceme dělat to, co nás baví, a my to děláme, a to je prostě to nejvíc, co si v životě můžeme přát, že můžeme prostě se bavit s takovými lidma a být s nima prostě i přátelé, nejenom, že si podepíšeme smlouvu a udělovat sankce za to, že někdo neplní své povinnosti, to prostě my vůbec jako nechceme. Takže jsme opravdu rádi, že dneska jsme tady tohleto všechno dali dohromady, že jsem měl možnost Matěje vidět cvičit a opravdu používá i hlavu při tom cvičení, a je vidět prostě, když používáte při tom cvičení kolikrát víc ten mozek než ty svaly, tak z toho může být třeba i 12 kg za rok. Jo, takže je to pecka a Matějovi teda děkuju a budu se těšit na další setkání teda. Já taky, jenom ještě bych chtěl říct, že vlastně když za mnou Kája s Jirkou poprvé přijeli a bavili jsme se, tak já jsem v nějaké spolupráci a tak já jsem si pak doma jakoby přemýšlel nad tím, proč jít k Bodyflexu, proč s ním podepsat smlouvu, jako, no prostě z jakého důvodu, proč já a Bodyflex, proč tohleto spojení. Tak v podstatě já jsem si uvědomil, že díky Bodyflexu já budu moct vlastně ukázat lidem tu svoji vizi, tu svoji myšlenku, jakým způsobem bych já chtěl, aby ta kulturistika i byla vnímána jako lidma.
aby nás prostě neměli zaškatulkovaný prostě podle někoho, kdo je víc vidět než tady ten. A jo, prostě já nechci nikoho jmenovat, já to ani nemyslím konkrétně, já prostě chci ukázat svoji myšlenku, svoji vizi a aby nás lidi neškatulkovali podle někoho, protože ne každý kulturista je jenom hrouda svalů a bez mozek. Takhle to prostě není. A tohleto já chci poslat prostě do světa. A díky Bodyflexu tuhletu možnost mám. Proto jsem se prostě pro ně rozhodl. Tu myšlenku, tu vizi celkovou, toho pohledu na tu kulturistiku, to na tak ten dost životní podobný. styl, máme hodně podobnou, takže to můžeme sdílet, takže jako je to fajn a už teď se těšíme na to, co bude teda. Ono v podstatě, jak se říká, že když se s někým vidíš poprvé, tak buď to prostě ta jiskřička přeskočí, anebo nepřeskočí, jo. Já si myslím, že tady ta jiskřička přeskočila a v podstatě pak už jako nebylo co řešit. Pak už jde všechno samo. Dobře, takže se s váma asi teda rozloučíme. Jiskra přeskočila, což je dobrý, jo, takže čau a u dalšího videa na viděnou. Ahoj.